Krásný den, já jsem David Král a právě tady za mnou je teďka rodinný dům se zahradou, do kterého se možná zamilujete. Už třeba jenom proto, že jsme v Láskově v obci Bradlec. Bradlec leží těsně u Mladé Boleslavy. Na okraji Mladé Boleslavy jste odsud za 3 minuty autem. Takže k dispozici máte jednak veškerou občanskou vybavenost prakticky stále při ruce a jednak pohodlí a klid. Užívat si můžete jak na zahradní terase, uvnitř domu, tak třeba v letní kuchyni. Dům je v současné chvíli řešen jako dvougenerační bydlení. V přízemí najdeme 2 pluskáka, velmi prostorné, s vlastním sociálním zařízením. Patří potom 3 pluskáka, také s vlastní koupelnou a šatnou. Nicméně jednoduchou stavební úpravou můžeme získat rodinný dům od dispozici až 6 pluskáka. Pojďte se podívat dovnitř. Obývací pokoj s krbem je propojený s kuchyňským a jídelním koutem. Celková výměra tohoto prostoru je více než 35 metrů čtverečních. Zároveň se odsud dostaneme také na terasu a zahradu za domem. Když už počasí nepřeje, pohodu můžete užívat s knihou u krbu. V přízemí také najdeme jednu menší ložnici a prostornou koupelnu s toaletou. Ze zádveří se poté dostaneme schodištěm do 2. podlaží. Celková výměra spodního patra je více než 60 metrů čtverečních. Podkroví je užíváno jako 2. samostatný byt a jeho plocha je téměř 70 metrů čtverečních. Kuchyně jde demontovat a prostor s obývacím pokojem lze rozdělit stěnou a získat tak 2 oddělené pokoje a celkově tedy 4 ložnice v horním podlaží. Zahrada má 714 metrů čtverečních, kromě terasy disponuje letní kuchyní, parkovacím stáním a vstupem do malé dílny. Líbí se vám dům? Chcete vidět naživo? Tak skvělý, zvedněte telefon, zavolejte mi a potkáme se tady v Bradleci společně. Mějte se krásně, brzy na viděnou.